Zdravíčko, já jsem Peklim a tahle hra se jmenuje Fortresscraft Evolved. Od minula jsem si tady trošku zhezkal přechod nad laserem, aby to nebylo tak jako nahoru, dolů, doleva, doprava, tak to je tak jako hezčejc. Systém zatím funguje, tady se to trošku rozšířilo. Tady to jde nahoru, to celkem jsme viděli, jde to do minihopru, který má 10 slotů. Z něj si to bere tady ten ore smelter, který moment je napájený tam odtamtud a dává to zase do bedny. Momentálně jsem do něj narval tin, protože potřebuju tady si vytáhnout dalších 6 copper plateů a tin plateů, protože potřebuju tin platey. Ten teda dělá bary, se tomu tady říká, čili tyčky, nebo jak to nazvat. To znamená, dělá to samé, co tady ten, ale hůř, protože na to potřebuje víc těch oreček a tak, ale to je jedno zatím. Odsud to vytahuje potom pás ty výsledné bary, protože tady vznikají bary a tady mám zařízení z Temper Plant, ten jsem si taky dělal v minulém díle a ten dělá z barů platey. Tady to pak jde zase do desetce, jich tam zase vejde do minihopru. Takže já jsem tam teďka a já potřebuju tin platey. Tady je to napojené na koprovou řadu, ale já potřebuju tin platey, protože pořád mi jde o to vyrábět si ty rozumné bedny, do kterých se vejde 100 věcí aspoň. A na ně potřebuju, to je storage hopper, a na ně potřebuji iron gear a lightweight machine housing. To jsou věci, které se vyrábějí v zařízeních, si myslím. To jsou tady ta kapitola zařízení a je tu zase taková jako hierarchie. Vyrobím si Temper Plant, ten už mám, ten dělá ty platey. Ten je jednoduchý, ten se dělá jenom z těch z tinu a z kopru, z těch barů a není drahý. A ten vyrábí platey. Pak potřebuju dráty. A dráty vyrábí Extrusion Plant, který dělá z barů wiry, ale ten už vyžaduje na svou výrobu tin plate, takže proto jsem si tam ty tiny pustil, abych měl tin platey. Už mám tin platey, mám jich 8, potřebuju 3. Takže si vyrobil jsem si ten Extrusion Plant. Pak je tu ještě Coiler Plant, který z těch drátů dělá cívky, ale ten už vyžaduje právě zase ty dráty. A my budeme chtít, tam bylo vidět, že tam potřebuje ten Iron Gear a Iron Gear Maker potřebuje zase ty dráty. Takže já potřebuju na tu drátovačku, abych si udělal Extrusion Plant, jo, tak jsem potřeboval ty platey. Takže Extrusion Plant už mám a já jsem říkal, že potřebuje, jo, koprové dráty budou na ten Iron Gear. Ale furt ještě, jo, tady je Lightweight Machine Housing, ten potřebuji taky a ten zase potřebuje dráty a tin platey. Takže já si musím navyrábět nějaké tin platey a nějaké měděné dráty. Což tady tak jako poloručně přehazuju zatím, jo, systém. Takže tady si zase můžu vytáhnout, tady je teďka 10 copper plateů, tak já potřebuju tin platey zase nějaké, takže si já mám tin u sebe. Já to můžu dát, nemůžu to dát do něj, on nemá GUI, tady ta věc, teďka mačkám a nic. Do něj se to prostě musí opravdu posílat pásama. A něco zdechlo, přestalo to jezdit, protože energii to má, ale mají to tak, no, hold, jo. Energie to je to, visí to na těch laserech, oni přenášejí, když se do něj podíváme, tak on přenáší 1,8 za sekundu, jo, a tohle to ukazuje to nějaké, jo, žere, řekl bych, 1,5, 1,6, 1,7 a tak dále. V podstatě je schopen sežrat všechno, co mu ten laser pošle. Jo, už se to zase trošku hýbe. Takže já tady chci mu podstrčit místo kopru tin, aby mi dělal tin platey zase. 32 se jich tam vejde, tak teď zase tady budou, za chvilku pojedou tin ingoty, ty půjdou sem a budou z nich vznikat teda ty tin platey. Zase to tu vyčistíme. Teď ještě jede kopr, takže to budu mít tin platey a ještě tam byly teda dráty a dráty byly koprové, myslím, že. Co jsem se pořádně nepodíval, když budu chtít třeba tohle, jo, copper wire. Takže to bych udělal tady, jak jsem říkal, další odbočku, pokud mám lasery ovšem ještě, jo, mám, já jsem si jich udělal vícero, takže tady bych teďka zase přidal lasera a udělal bych si tady ještě předtím zase odbočku od kopru,
na výrobu drátů. Zatím to tu patlám, to všechno přijde rozebrat a nějak dát líp, až si ujasním systém, jakým se z toho pásu odbočují věci a podobné záležitosti. Jo, tady je to prostě napřímo, takže aha, to bych si tu přerušil, kdybych to tu dal. No, musím to cpát do, jasně, do bedny, takže tady to, já tu nejdřív postavím to zpracování pod tím laserem a pak se k němu dostanu s těma věcma. Takže tady bude napájený, jo, počkat, já možná nepotřebuju na dráty laser, že jo, je to tak, já si tu někde musím, jo, kde seš, to je on, extrusion plant, nevyžaduje externí power, jo, to je stejné jako tady s tím, tahle věc taky vyrábí plejty, aniž by jí bylo třeba napájet, takže tím pádem nepotřebuju a on je vyrábí z barů, které do něj ale budu muset posílat tímhletím. Tak já bych si ho udělal úplně bokem, nezávisle na energii. Tebe ještě zruším, nebo si tě tu zatím nechám, to stejně nic nedělá, tak si tě tu nechám. A postavím si úplně bokem, tím pádem asi jenom tohle. Takže dáme tu tenhle ten. A podle mě, když tu dáme mini hopper, který je pomalý, ale to nevadí, to bude vstup a výstup. Dáme jim pásy, tak si myslím, že by to mohlo fungovat, když tady teďka vložíme plejty. Plejty si tu někde nachystám, já jsem říkal, že to dělá, já chci koprové, ne, on to dělá, ježíš, zase z čeho to děláš, ty to děláš, extruder plant, jasně, potřebuješ konvejor, metal bars, jo, takže koprové ingoty v podstatě potřebuješ, koprové ingoty, ty jsou tady, nachystám si je tu a dáme vložit, je jich tam 10, vyjede tam koprový ingot, zařízení zapracuje, dáme si tu zase někde trošku světla, a jo, vyjíždí dráty a máme tu dráty. Vytáhnu si dráty, mám jeden copper wire u sebe. OK, jak to tam teda bylo ještě jednou? Já teďka chci ten lightweight meshing housing crafter vyrobit. Na ten potřebuji copper wire a tin plate. 8 copper wireů a 6 tin plateů. Wirey mi vznikají tady, mělo by jich být nakonec 10, jestli jsem to dobře pochopil. A tin platey... Kopr a jedna tinová, tady už zase asi jsou, ne, je tu ještě tin or, ale ještě tam dodáme, ať jich je zase 32, tady to jde velmi pomalu evidentně. Co to cvaká, ten robotek. Takže čekám, až prostě vylezou tin platey. Já bych tady, já nemám jak pustit ty, tu máme logistic hopper, tak já do něj můžu vložit tin platey. Teda tin ingoty. A do něj nepatří ingoty. Jo, patří. Jo, jo, takže to chci. Takže když si vyberu ingoty a dáme tam vložit, tak teď tam budou dva a tím pádem jo, můžou vyjet, hned tam dáme další. To trošku urychlím. Škoda, že teda jenom dva. Ale tady by stačilo, ono je to tak pomalé, že by mě stačí ten mini hopper vlastně tam. Tak tam se vejde 10. Vyrobíme si mini hopper další. Několik. A zrušíme tebe a dáme tady místo tebe tebe. A tím pádem do tebe se vejde naraz 10 tinů. Výborně. Takže tady by to teď trošku mělo se rozjet s tin plateama. A tady musíme huknout orečka. To byly. Já už to nevím. Zase to nedozvím asi. Tady vytáhneme 9 wireů. Já typuju, že to bylo z tohohle z barů, že jo? Jo, bere je, jedou do něj, dobrý, dalších 10 na cestě, vyrábí hezky animované, pěkné. Už mám dostatek na výrobu lightweight machine, jo, už mám 6 a 8. Mašina, tin platey na
machine housingy. Crafting. Takže jo, je to jak ve faktory, řetězce prostě, řetězce továren, které postupně vyrábějí další věci a tak dále. Takže teď ty plate do toho budu spát. Potřebuješ energii? Není jasné. Má to ikonku, že mám pocit, že to je ještě ve vývoji nebo tak něco. Takže dáme háčko, protože ho mám vybraný, tak 6 plateů na jeden housing. A vypadá to, že to energii nežere zase, takže to můžu dělat zase stejně v podstatě jako třeba tady. Dělám si tu, jo, to vypadá opět standardně, takže vstup, výstup, já nevím, jestli oni si někdy ty storage si, když je dáte vedle sebe, tak si mezi sebou rozdělují ty věci. Tady je prázdno, dáme tam další kopr. A teď nevím, teď se uvidí, jestli ten kopr se nepokusí dávat i sem. Zatím used 0, free 10, tak to je dobré. Myslím, že to dělá jenom orečka, takže by to nemělo snad vadit ani v tomto případě. Takže to odsaď vytahuj, ne? Nebudeš? Nebo on je hodně pomalý, on je pomalý, to víme, ale jo, tam nic není ještě na vytahování, jasně. Tinplatey tam patří. Mám já někde tinplatey? Nemám někde tinplatey, ani už, jo, tu mám. Takže takhle a vložíme je tam zatím. Jo, oni tam vědou dva, ale on bude ukazovat no valid attached hoppers, jo. Takže on to vyžaduje z hopru a ne z toho, z jezdícího pásu možná. Tak pojďme zkusit tam dát hopry přímo, natěsno. Hopper zde a hopper zde. Nová varianta a vložíme tinplatey do hopru přímo. Co říkáš? Zatím nemá šestkrát. To bych chápal. Tak uvidíme. Na druhou stranu je takový pásový, že jo? No uvidíme, až budu mít víc tinplateů, což bych tady měl mít. Výborně. A vložíme je zde. Jo, jede. Výborně. No výborně, pracuj. 6 sekund zbývá, 4, 3, 2, 1. A je tu, předpokládám, ještě není. Aha, takže, že by to nevytáhl, tady nejsou teďka totiž, tady zase ještě narvem další tiny, tin ingoty, aby z toho lezly tin platey, vytáhneme všechno a vložíme tam 10x tin, aby tam nalezl kopr, odsaď taky vytáhneme, jo, 6 tin plateů, to potřebuju přesně na tu výrobu, dáme tam 6 tin plateů a teďka, kam to dáváš? Zase 5 sekund, hotovo. A tady je furt 0, ne? 0, free 10. Ha. Kdyby to zůstávalo v něm někde? Kam to dáváš? Tady je plno, jasně, tady to vytáhnem. Tady jede copper wire, ale ta nás tak... Jo, on to dal zpátky, že jo? Jasně. Takže právě proto tady nastavíme teda remove only, čili to je pouze výstupní teďka hopper, jo, protože on to dal zpátky do stejného hopru a tenhle bude výstupní jako vstupní, protože z toho hopru teď jsme povolili pouze vytahování a tady použijeme add only, takže pouze vkládání. Teď by měl být výstup se dostávat tam, jo, prázdné, zpracovávám. Tak, takže teď tady můžu pobíhat a vkládat tam tinplatey furt dál a dál. A kam mi dal, ale stejně, že jo, pořád, já jsem to vytáhl vlastně, ale mám jich 0. Tady nejsou. Jo, jsou tu dva. Aha, oni jsou, jo, to je ten výrobník, to je crafter, kdežto tady jsou ty potom výrobky. Takže už mám lightweight a tak dále, machine housing věc. Takže kdybych teď, jo, už mám, už budu moct dělat storage hopry, jo, budu si vyrábět ty machine housingy, ale ještě iron geary.
Takže na Iron Geary tam byl jasně Iron Gear Maker, který si teď konečně můžu vyrobit, protože už mám copper wiry i ten machine housing. Crafting. Uf. Iron Gear Maker zase vypadá, že nepotřebuje energii, zatím jsou na nás tvůrci hodní a dělá to z iron plateu. Haha, my nemáme vůbec ještě iron. Iron je další surovina, kterou bude třeba najít. Jo, tak to jsem se unáhlil. Iron Maker si tu zatím klidně postavím. Jak vypadáš, zase máš pás, jasně. A jo, teď mě to hodně právě brzdí, protože do toho se vede maximálně 10 věcí, takže to se věčně zastavuje, protože to je věčně plné. Ta velká bedna by mi pomohla, protože je na 100 věcí. Tak jo, takže železo. Vezmeme skener. Nahraj program Alien Survival a pingáme neznámé horečka, protože železo je zatím neznámé, ještě nevyzkoumané. Leč, tady v okolí to vypadá bledě. Řekněme, že půjdu tímto směrem. Nic. A tady hledá něco. Vypadá to nevelké, ale zkusíme. Co třeba. Zase jsem našel orečko. To bude známé orečko sice, ale budíš, takže ho naskenujeme. Kopr, jo. Tady je pořád ten kopr. 2,2 milionu, to je furt ten stejný kopr, co těžím, jo. Aha. Fakt. Takže to je součást toho obřího. Tak tady se zrovna neprokopu, tak se zkusíme prokopat třeba tady. Jestli už jsem mimo orečko kuprové. Jo, tady už to jde líp. Kopu, skočím tam a zkusím se zastavit tím zase. Aha, to jsem daleko. Nedoletěl. On to kope totiž na křivo, tak se teď vykopu nahoru ještě zase rovně. Ne, letím. Když to taky asi nebude. Asi úplně rovně. Scanner znova. Jo. Tak zhruba nějak jedu. Dáme si tu světlo asi. Jo, ale potřebuji mít v ruce builder a světlo, tak a kopu dále. Pod sebe se nekope, není tu sice láva, ale jsou tu obrovské jeskyně, do které když vypadnu, tak si zabiju pádem. Takže jdeme dále. Daj. Ještě někde díra. Co chci zničit tohle? Ne. Tak už jsem docela blízko, jak se zdá, ale ještě stále. Že by už tady někde? Jo. Něco mám. Unknown block detected. Takže co si začnu, to se ještě nezjistí, to si teprve naskenujem, ale to vypadá nadějně, to vypadá železně, bych řekl. Co mi tu svítí? Já svítím? Ne, to mi se robotek svítí, tak díky robote. Scan, jo. Tak skenujem. OK. Zpátky světýlko nějaké, ať tu vidíme. A hold, teď se budu pokoušet dostat nahoru, dám si tu nějaké taky světla ještě. Ať vidím, kam se řítím. Jo, kam chci, tady chci hopla. Skočil. A to bude asi někam tam. Jak to?
Tak. Ne. Jo. No tak mě tam vyhoď, frajere. Nedělej za gorku. Nahoru, nahoru, nikdo nic nevidí, už jsem tu. Dám si tu označidlo, ať tu díru najdu. A jdeme to zanalyzovat a snad už mám železo. Anknul materiál za 15, iron ore, super. Takže máme irona. Akorát ta doprava je tu teda divoká, kde to bylo? Tady to bylo. Jo, takhle je to tu. Já bych se rád asi... Já vlastně vím, že už tam žádné velké díry nejsou v jeskyně, takže já teďka můžu opravdu pod sebou a pokusit se udělat jednu dlouhou šachtu, kde bych mohl teda skočit rovnou až dolů. Abych nemusel takhle cikcakovat. Auva, ale ještě ne, ještě níž. Tu, že jo? Jo. Super, super. Tak, takže tady bych to vyznačil světelně. Až budu zhora padat, ať vidím, že se tu svítí, že to je to dno, na které musím dávat bacha. Takže jednička a položit tak. Takže takto, tady to zacpem. Protože proto. A tady se pojede nahoru, úplně až nahoru, OK. A tady teda pustíme těžátko nějaké. Dáme tady... Oj, nedáme. Dáme tady Oreho extraktora, který nemá power. Dáme mu minihopper, kam se vejde 10 věcí. A věnuju mu svůj power. Robotek mi pomůže. 34 poweru mi zůstalo a teď tady teďka sbírej iron ore. Dva kusy. Nevím, kolik jich budu potřebovat a už nevím ani z čeho se tam ty ozubené kolce dělaly. 10 jich tam bude záhyb, to bude prostě záhyb plné, no, ale moc nemám jak. Teoreticky by byla frajeřina, kdybych to zhora mohl vybírat aspoň ten, že? Aspoň ten bych mohl. Aspoň jo, a mě došli zrovna, já mám poslední jeden. Nevím, jestli to jde pásem vytahovat, mohlo by, tak pojďme to zkusit. Vezmu si tebe znova, ale dám tě až tady pod díru. A ještě jsem asi blbě, protože tohle je to ta díra, asi jo, to by mohla být ona tady. A tady bychom dali pásy, jestli to půjde. Nevím, co říkáš. Nevytahuje to z toho. Jo, uvnitř je 8 iron ore, ale nevytahuje je. Když bych ho dal vyloženě takhle, aby byl směrem, že? Kterým se vytahuje, tak taky ne. Hoho. Takhle jo, ale tady potřebuji teďka nějakou bednu, ale já bych mohl dát aspoň logistickou vlastně, to by mi nemělo. 0-0, aha, já nemám. Co teď, pojedeš, uvidíme, rychle pryč, musím domů. Protože jsem právě... Dochází energie, ale už nemusím tady klíčkovat. Dostanu se domů celkem rozumně. Rychle se nabiju zase. Tak a vyrobím si ještě zase ten malý hopr, protože mi došli. Ten je tady. Pár mých udělej a jdu se podívat, jestli on je pomalý, to je ten desítkový, jo, to by nevadilo. Ale podstatné je.
a se tam prostě nedostanu z tohohle úhlu. Takhle kolmo pod sebe. Možná, kdybych si... to ne. No jasně. Ne. Achich. Umřel. Jsem zmateně hledal grappling hook, tak jsem mačkal help. Jo, teď mám zase, musím si energii teďka šetřit, než se upravím. Tam není, to je prázdné. Aha, tak tahle powerbanka je dokonce prázdná, tak to fakt je. Protože teď to z ní vlastně jede, jo, jednak na dvě těžní, i když vlastně oni netěží, protože tady se to nehýbe, ten pás, takže ty jsou ucpané, tak tam by se nic nemělo spotřebovávat v téhle větvi. Ale tady odsaď teda asi to žere tolik, že to vycuclo veškerou tu baterku. Což nevím, jaký má vliv na těžbu uhlí potom, ale zatím je tu uhlí dost. Tak dost, že je to plné, takže to je asi OK. Já tady zase povytahuju věci, kopr, ano, tinplaty už se tu chystají, to je vončo. A zase tin ingoty, ještě tinplatů je prostě, není nikdy dost. A tady nic, že, tady už jsem to povytahoval, takže tady moc... Co tam dělal ten lightweight, ten se tam nějak, aha, protože tady je ten pás a my jsme říkali, že pás to vytahuje, i když jede kolem. Takže to tady mám blbě, tady z těch dvou mi to tyhle pásy budou vytahovat věci, které dám dovnitř, takže to bude třeba posunout ještě. Ale já si jdu pro to uhlí. Ještě se dobiju. Hold, takhle zhora se tam přece jenom nedostanu, takže celý ten, ty hrátky tam byly zbytečné s tím, aby tam byl vidět ten, ono to totiž se prostě... Jo, tady leží má mrtvola. Tam je možné nastavit, co se má dít v případě smrti. Jo, 10x iron. V případě smrti, že... buď se neděje nic, což já mám teď nastaveno, vlastně umřu a znova se spawnu ze vším, co jsem u sebe měl, se zpátky spawnu. Dám si čaj. Se zpátky spawnu na základně. Nebo, podobně jako v Minecraftu, můžu tam zůstat ležet s inventářem a musím tam zajít a ty věci si zase nazbírat a tak. Ještě bych to tady, ať se můžu zavazit teda blbě. Ať se můžu lépe brzdit, ne, to by stačilo, to je v pohodě, to může být, OK. OK, co tady můžu, tady to můžu zvětšit, což nevím, jestli chci. Tady mám vypadávací díru širokou 2, tady mám ten, už zase je plný, jo. Tak aspoň nějaké ty iron ory si tu nazbírám. A tady v něm vlastně myslím taky se shromažďují, jo. Kliknutím to přesunu k sobě do inventáře. A i tady by mohly být nějaké, a tady by mohly být, jo, zase mám nulu, ježiš, nedávám pozor. Tak jedem. Naštěstí robotek mě asi se snaží uzdravovat. Tak, kolik máme toho železa? Co si začí kopr, to si řadím podle typu, tu je železo, 55 železa, tak 55 železa rubneme sem. Ještě si ho zase někam musím dát na nějakou, na nějaké místo, protože když ho chci, no nemusím, můžu vlézt dovnitř. Ičkem inventář a tady chytit to železo a dát ho sem, tak. Jo, to je palička na ingoty, taková ta šetrnější, která stačí 2, takže budu šetřit a už mi vznikají iron bary. A my jsme říkali, že tohle, tak já tady to zase rozeberu, protože to stahuje z těch pásů, jak jsem říkal, věci, což nechcem. Ale chci iron gear maker. A když dáme help a pokusíme se přečíst nic, iron platy, takže aha, takže tam pak ty železné ingoty, za
zatím prázdné, zatím se zahřívá, jasně. Takže tady nejdřív budu muset vyrobit iron platy v plátovačce a pomocí ní si udělat tady potom dál z toho udělat iron geary a pomocí nich si postavit konečně snad, nebo jak to bylo, jo, myslím, že jo. První iron bar. 37 frislos, tam toho musí být víc. Tak, to už je lepší. Iron bary 4. Dostanu je sem, když si zase dáme inventář a dám je místo těch koprových. Nedal jsem je, koprové pryč a ironové sem. Tak, tady to je třeba asi odebrat, ne? Zatím se to hýbe. Ještě jsou tu v řadě teda koprové, tinové a pak pojedou irony. Z toho pásu jsem nepřišel na to, nedá se to nijak z něho sundat ty věci. Tak bych třeba ve faktory už šlo nabrat z pásu věci, co tam jedou. Tady ne, jakmile je na páse, tak už asi to z něj nesundám prostě. Až budu mít plejty, vrazím je tady, to nemá zase GUI, takže budu předpokládat, že si to bere z tohodle. A dáme tu 2 a dáme tomu zase, ono to jde přepínat i čím vakuum status, tam něčím šlo přepínat toto, ale dobře, takže tenhle bude jenom remove, tenhle bude zdrojový a tenhle bude výstupní, pokud to tak bude fungovat. Už vypadá to, to by mohla být první železná, ne, copper, jo, 3 iron platy, výborné. Zkusíme je sem dát. Inventář, to budou iron platy. Dám je sem. Jo, bere si to z toho a dává je sem a máme ozubené kolce první. Jede docela rychle. Vlez se do toho nedá, takže upgradey se tam asi pak dávat nedají. Takže máme první ozubené kolce. A co ty na to? Storage hopper. Jo, kolce už mám. A mám jich málo, potřebuji 10, jasně, a mám lightweight machine, jo, takže už mám všechno, abych mohl stavět tady ten, konečně, storage hopper. Zkusíme takhle, co tu uvidíme nového, například ten maker, ten zatím asi nechcem. Belty, jo, už můžu i ten conveyor belt, který jsem potřeboval k něčemu. Ty plenty a jinak nic extra. Tohle je pěkné conveyor turnable. Automaticky rotuje, takže vy můžete třeba ze spodu do toho posílat věci, k tomu dát ze 4 stran další pásy a on se po každou jednu věc, která k němu přijede, tak dá na jiný pás, vždycky se otočí na ty 4 strany, do 4 stran to umí rozdělovat. Takže automaticky taková rozdvojka. A na co jsem já tam potřeboval, já jsem chtěl na něco, jsem říkal ten, čekal jsem na to, až budu moct dělat ten conveyor belt, jo, na ty conveyor speciality vlastně. Na ten odbočovač, když si vypneme potřebné materiály, tak já jsem říkal, jo, ten priority splitter. To vyžaduje celý ten plant, jo, na to nevadí, to bych sehnal, ten není myslím drahý, a pak conveyor belty, jo. Tam asi padal, ne? To tam vypadalo, že tam padá zase meteor, koutkem oka jsem zahlídl. OK, takže princip je jasný, já myslím, že zase jsme pokročili, plejty a tak dále, a já si to zkusím do příště promyslet a přestavit tak, aby to pokud možno vlastně fungovalo automaticky a vyrábilo mi to tady ty další podsuroviny. Udělám to tak, že na konci každého bude ta bedna na 100 kusů, takže vlastně bude mi to udržovat zásobu 100 kusů od každé té součástky v ideálním případě. Musím si to ještě rozmyslet prostorově a tak. Asi nemá smysl točit, jak to budu stavět. Prostě to postavím a pak vám vysvětlím, jak jsem to vymyslel. Takže zatím se mějte. Mějte se.